Takže čus lidi, já jsem Škopy a vítejte u dalšího Minecraftího videa. Dneska je tady se mnou Deezer. Nazdar. A pokud se vám video bude líbit, tak dejte odběr, like, hoďte tam nějaký komentář nebo nefrusneme ani na fréra. Yes. Každopádně dneska jsme na měsíci, hrajem modpack Diamond Tech, jako jste zvyklí ze streamů. Pokud chodíte na streamy, tak stream je v popisku videa, běžte se tam podívat, tam follow, ať vám nic neuteče. A tady je náš takový, já tomu říkám, ojebávací systém. Protože vlastně máme tady generátor na uhlí, který nám generuje elektřinu do tohohle kompresoru, do kterého si vlastně dáváme tanky na kyslík, aby jsme tady na tom měsíci vydrželi co nejdýl. Protože když byste chtěli mít kyslík na měsíci, tak na to potřebujete strašně drahý bloky, co se týče kraftění. Ale my jsme to vymysleli tak, že bereme si kyslík ze země, který je tam prostě čerpaný, je tam všude okolo, jenom se tam čerpá pomocí toho oxygen kolektoru. A ten supportuje pomocí antitanku sem na měsíc. To jsme vymysleli na streamu, je to úplně největší vychytávka, co jsem kdy vymyslel. A já vím, že to je celkem smutný, jestli největší vychytávka, co jsem kdy vymyslel zrovna v Minecraftu, ale to nevadí. Každopádně, dneska potřebujeme najít dungeon tady na tom měsíci. My jsme tady něco těšili na streamu a hledali jsme i dungeon. Myslím si, že ho budeme hledat tak 2 hodiny, protože na streamu se nám to nepovedlo během hodiny a půl najít. Tak jsme se rozhodli to natočit na video. Kvůli tomu, abyste nekoukali 2 hodiny na to, jak chodíme po měsíci a hledáme dungeon. Běž tam, kámo. Běž tam. Okay. Já jsem línej pak skákat zpátky. Je tam něco? Oh, kámo, pojď mi pomoct! Pomoct, já jdu pryč! Kámo, zdraví. Co je? No, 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 no! No, kámo, no, no. Neplázej ho ke mně, teď mi pomoje. Kámo, co máš bobky, kámo? Hej, tady je spawner, kámo. Skočil do toho jedovatýho. No dobrý, no tak to jsem taky chytrý. Máš torčky? Ty tady nesvítí torčky, brácho. A budou svítit. Tady hodíme slunový torčky a máš pravdu, nesvítí, no. Okay. Nevadí. Ho, ho, jo. To je za frajera. Nevím, ale potřeba bych s ním pomoct, kámo. Dobrý, vypnul jsem. Počkej, tady vezmu torčky ze zdi. A tohle si dám letit do baťohu. Jo, ten byl nějaký velký, já to vytěžím, kámo. Ne, netěž ten spawner, kámo, ne? Nebo vytěž ho. Vytěžil jsem ho, oh. Tady ještě jeden, brácho. Nice. Tady zaseknutej. Hej, tady ten dungeon tady jako, vidím, tady ten dungeon jako končí. To je všechno? To bylo zrušil, kámo. Hej, češ tam, brácho, jsem zvědavý, co v ní bude. Hej, to neodbouchne ten creeper, kámo, já bych ho nalákal sem a tady bych ho spenetroval. Jakou máš taktiku ty na to? Můžem, můžem. Ale jsem jako slepej. Já taky. Kámo, to je nějaký nesmrtelnej! Už je mrtvej. Aspoň jsme se odbavili. Ale nic nevidím, kámo, už dobrý. Brácho, já tě nechci hitnout. Já tebe taky ne. Jak on po mně jde? On je naštvaný. Hodně naštvaný. Nice. Já se dojím. Mňam, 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 mňam. No, ale tady nic není, kámo, nějaký jídlo. A zlatý jabko. To si beru. A nějaký enchant silk touch. To se možná, no, nevím. To se možná bude hodit. Zas tolik ne. Oh. Oh fuck. Hej, tady jsou mega velký ty mobové. Nejsou zase tak velký. Jako jo, ale tak jsou větší jak to. Nebo ty jsi menší na měsíci. Nice, brácho. Yes. Wow, jo. Hej, tak já se tam vrhnu, vytěžím zase ty. Jo, oh, tak se tam nevrhnu. Dobrý, dobrý. Ty vole, bacha další. Vidím, vidím. Je tady strašně moc. Jde další, pozor. Já nevím, kolik máš hápek. Dost, dost. Já jsem se hodně najet, ale jsem tady bugnutej, dobrý. Tak se ještě najím. Hej, mě vyhodil to zlatý, to super kladivo, kámo. Já ho nemám.
Hej, dej zrovna mi pomoct, kámo. Já bych rád, ale nemám to své kladivo. Tak máš ruku, ne, dobrý, už jsem byl skoro mrtvej. Já ho mám. Hej, ale ty ho máš? Mhm. Je to tohle? Jo. Ou, kámo, tam nějaká fialová česa. Ou, ale je tam světlo. Jo, že tady je láva, brácho. Na ně. Zpátky. Kámo, co budem dělat? Na, tady si vem zlatý jabko a jdem asi, kámo. Počkej, ty jsi mi hodil zlatý jabko. Hej, mám ender trooperu, když tak. No, jenom k něčemu. Tak já to, mám to sníst? Jo, já jsem taky snět. Jdem. Nezbývá nám nic jinýho, kámo. Hej, on mě vzal, kámo. On mě zahodil. A mě teď konerví taky. On mě hodil někam do stěny. Hej, co to je za fréra, neřvi tak. Co řveš, blázne? Co řveš, ty blázne? Hej, on má tolik HPček, kámo. Neřvi, prosím tě. Co řveš, ty blázne? Chceš dostat, tady máš vypínáka. Jednoho, druhýho, třetího, čtvrtýho. Kámo, co to je? Co to je za zvuky, kámo, klidni se, frajere, taky se ti nesmějí. Jo, pojď, no pojď, hej, on má furt tolik HP, kámo. Ale on nedává damage, ne? No, jenom hází, no. Ne, občas mi dá damage. Jo, mě chytnul, tu máš. Hej, mě dochází celkem ten kyslík, brácho. Tak si obješ to, já tady s ním budu fightit zatím. Já ho taky budu, to musíme umlátit oba, protože... Když ho jeden zvedne, tak druhý ho musí mlátit. Tu máš to hej, kámo, to je za blázna, nesměj se. Nesměj se, furt, teď má... Hej, kámo, my musíme změnit taktiku, já ho budu vlákat na sebe a ty ho budeš mlátit ze zádu, kámo. Hej, on jde mlátit, když se drží asi. Asi jo. Už má půlku HP down. Hej, on nějaký hodně naštvaný, on mě furt chytá. Hele, on jde teď po mně, tak ty ho mlátě. On tě objímá, hej, teď drží mě. Teď zase mě. My si musíme asi vykrafit nějaký luk a takyhle věci, kámo. Vůbec nejsme vybavený. Na fight, kámo. Tak tady asi určitě nemá kamarády. A měl tady Endermana, kámo. No, kterýho jsme mu zabili, tak proto je naštvaný, kámo. Tak neobímej mě furt, kámo. Hej, už je skoro down, kámo. Já vím, že jsi tady alone, kámo, ale nemusíš mě objímat, kur. Já nejsem na černý skeletony, kámo. Tu máš. Kámo, ale on dělá tak divný věc, tak divný zvuky, ne, kámo? Právě, že jo, to jde. A jo, prostě on mě vždycky mrskne někam a já ho nemůžu mlátit. Hej, ještě že to, jakoby nás nehodilo do té lávy. Ještě tady jsou ty, no. To byla sranda, co? To si ani nechci představovat, kámo, to bychom ho nezabili v životě. Ale vypadá tak, že to nosí vždycky toho člověka. V té lávě, viď? Už jenom kousek stačí. Jo. Sudej ho ty. Je down? Není. Jo, je. Kámo. Jo, tancuje, kámo. Já hořím, dobrý. Tiri ding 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 ding. Hej, ty máš kej, ukáž. Mám klíč, kámo. Ukáž. Kdyby dopadl do tý lávy, to je klíč. Hej, kámo, to je klíč k té čestě. Hej, ty máš nad sebou šípy. Jakože... Jo, já to vidím, kámo. Napadnutý na sebe nad sebou. Já to otevřu bez toho klíče. Ne, to nejde. Hej, tak já to otevřu, jo? Mám to otevřít? Jo. Jež, kámo. Tier 2 rakit. Máme, kámo, schéma. Oh, nice. Nice, oh, silk touch, bane of arthropods. Berem všechno. Berem. Yes. Hej, z toho glowstone můžeme udělat torčky, ne? Máme dřevo nějaký? Jo. Jo? Hej. Z toho můžeme vycraftit torčky. Hej, tak my jsme zrali, kámo, po prostě x hodinách. Lidi, takový fun fact, co nechodíte, pro vás, co nechodíte na streamy. My jsme asi 6 hodin craftili a scháněli materiály na to, aby jsme odletěli na ten měsíc. Pak jsme sem odletěli a zjistili jsme, že jsme zapomněli skafandry, že jsme tady všichni pochcípali. Yes. Máš svoji raketku a ten, Rocket Launchpad? Nemám.
A kdo to má? To nemám tucha. Ty nemáš svůj. Já jsem ti to všechno dával do toho batušku. I moje věci, i tvoje věci? Yes. Ne, já tvoje věci rozhodně nemám. Tak čus, Deezernu. A je to ideálka. Diamond Crew na měsíci. Hej, ale jak se dostanu domů třeba? To já nevím. Hej, ono tady začalo sněžit, kámo. Hej, tak to jsme celkem v háji. V tomhle modpacku lidi se mění vlastně roční období a... momentálně tady máme zimu u nás na baráku. Hej, kámo, víš, že nám to zasnížilo solární panely? Což je vlastně náš hlavní přísun energie. Takže lidi, ještě si tady projdeme domeček pro ty, co nekoukají na streamy, ale určitě doporučuji, abyste přišli. Ještě jednou připomínám, že odkaz je pod videem. Tady máme vlastně automatickou farmu na gumu. Kde nám to vlastně automaticky farmí, je to udělaný přes forestry mod z farm bloků, když vám to ukážu ze zhora, jestli se tam někdy dostanu teď. Já mám furt ten skafandr na sobě. Jo? Jo. No tak teď jsem vám to ukázal ze spoda a ven přijdem za chvíli. Tady máme MEčko s autocraftingem, kde vlastně sem se dávají ty recepty, které se vytvoří tady v tom. Přes ty paterny. A to MEčko je vlastně taková velká čestka, kam můžete dát všechno. Tyhle ty disky jsou, které určují místo v té čestce, kolik tam je, takže se to dá furt upgrade, aby to bylo větší a větší. Samozřejmě, že když je to větší a větší, tak to pak žere víc a víc energie. Ale pointa tohodle je taková, že tam dáte prostě všechny věci, co máte, a teď prostě budu třeba dřevo, tak napíšu wood a vyjedeme všechno dřevo. Nemusíte to třídit do čestek, jako jsme to měli původně. Tady jenom je Tinkers, to asi nemusím ukazovat, ale ukážu vám původní sklad, jak vypadal. Což bylo takovýhle obrovský prostě s mega čestkama, to ještě všechno budeme přenášet dolů postupně. To budeme dělat určitě na streamu. Teď se přesuneme k venkovní části. A to je tady ten farma na seedy, který potřebujeme k tomu, aby jsme mohli dělat včeličky. U včeliček už jsme byli. A vlastně to funguje takhle, že se sem dá to, tady se ještě má dát hnojivo, tam momentálně není, proto to nefarmí. Pak tady Amaj vytvořil farmu na zvířata, akorát který přizničili ohrádky, takže zvířata utekly. Tady zamrzla ta voda na té farmě. No a tady je ta farma na tu gumu zvenku. Tady ještě ten vít, ale to nefunguje, protože jsem dement. Ještě se přesuneme na střechu, tady máme by the way stylovej zvoneček. Teď se přesuneme na střechu, kde je vlastně náš hlavní zdroj energie, což jsou solární panely, ale začínali jsme tamhle s těma větrnýma mlýnama, které jsou fakt super na start, není to náročný na kraftění, jenom to zabírá zbytečně moc místa. No a tady je naše vesmírná stanice, tady odsaď zlítáváme raketkama a tady se ty raketky kraftějí. Tady máme počas, že ještě nefunguje, protože jsme nepřišli na to, jak se Minecraftu programuje. Tady máme pár základních přístrojů na elektriku, jako je prostě elektrická pec a tak dále. Tady ty česky jsou automatizovaný, v tom smyslu, že sem dám orečko a tady zvládu žádný nemám, tak tam dám dřevo. Ne, dřevo fungovat nebude, jo, dřevo můžu dát dřív vpravo. Ty galena ory tam zrovna nejdou. Jo, tady, dám tam copper ore. A ono to udělá z jednoho orečka dvě, protože nejdřív to jde do grindru. Ono to zmizí. Dojede to tamhle do grindru, tam se to přepeče. Pak to dojede do furnace a tady vyjedou dva copper ingoty. A tady, podobný princip, tady to odjede dolů a jde to jenom do pece a pak se to vrátí v podobě uhlí, který už máme tady. No, tady máme naší kuchyňku, kde David vaří. Tady má pánvičky a tak, talířky, všechno. Nemá tady něco schovaného. Jo, tady to, nějaký maso, tohle ještě nefunguje, jsme ještě nepřišli na to, jak to má fungovat. Jo, tady má jídlo schovaný. No a tady mixer a toustováč. Pak se přesuneme do hlavní místnosti baráku, což jsou postele. S budíkem, aby jsme viděli, kolik je hodin. Máme tady slepice, bylo jich tady o hodně víc. Ale vzhledem tomu, že nám to už začalo celkem lagovat jako všem, tak jsme je museli vyzabíjet, protože plev tady naspamnoval třeba nevím 10 000 slepic, fakt strašně moc. Celý barák byl zamordovaný slepicema.
Pak tady máme koupelnu. Hej. Co je, kámo? Co mi sem zrovna lezeš? Dobře, dobře, já počkám, počkám. Dokonej tady potřebu a pak. Počkej, kámo, nech já nic mě necháš mě vytřít zadek. Dobrý. Už můžu? Díky, můžeš, můžeš. Akorát použij ten spray, kámo. Fuj, kámo, to si děláš srandu. Já jsem ti říkal, že máš použít ten spray. Musím otevřít, ať se to vyvětra. Tady máme vanu, kterou někdo vypustil, a sprchovej kout. Který je mega super, protože... Nejvíc, tady se můžete umýt. No, umyvadlo, klasika, pak tady je to, tohle z toho, že na kartáčky, na zuby a tak. A tady, hej, proč tady ta díra? To nehledí. No, ne, tady, nevím, tady můžete jít na záchod. No. A to je pro tohle video všechno, takže my se s vámi loučíme, doražte na stream, já si sundám skafander. A to je asi tak všechno, pište komentáře, napište tam, miluji Deezera, dejte odběr a dejte like a sledujte nás i příště, čau čau. Napište tam hashtag Deezer má střevní potíže. Ne, napište tam, že dobrý video, pokračujte dál, přijdu na stream, a přijďte na stream lidi, přijďte na stream, protože musíte přijít na ten stream, jo? Je to v tom popisku, tam hned klikej na to. Odpočítávám. 5, 4, 3, 2, 1, už tam to kliknul. Ne, ne, tak počkej ještě jednou 3. Dobrý. Dobrý, už na to kliknul, máš kliku. Tak jo, takže my se s vámi pro tohle video loučíme a uvidíme se na streamu nebo do dalšího videa. Čau, čau. Čus. Hej, kam já to celou dobu nenahrával. Jako fakt? Ne. Lol.